V Hradci Králové začalo semifinále play-off extraligy ve stolním tenise a o titul v nejvyšší domácí soutěži usiluje opět i loňský vícemistr DTJ Hradec Králové. Vrchol sezony na české klubové scéně nabídne i souboje medailistů z mistrovství Evropy a mnohonásobných národních šampionů. Ještě před začátkem play-off jsme požádali trenéra Martina Lučana o zhodnocení uplynulé základní části. Tak základní část jsme skončili s minimálním rozdílem 2 bodů za vítězem a loňským mistrem Havlíčkova Brodu. Příčinou bylo množství remíz, které jsme získali během té základní části, ale paradoxem je, že vlastně jsme jediné mužstvo, které za poslední 2 roky neprohrálo v základní části. Cílem pro letošní play-off je přejít přes semifinále v zápasech s Elniněm a opět bojovat ve finále o mety nejvyšší, což znamená titul mistra republiky. Tím bychom chtěli navázat na vítězství v Olomouce, kde jsme zvítězili v Českém poháru v roce 2014, což je zatím největší úspěch DTJ v historii klubu. Soupeřem hradeckého týmu v semifinále je několikanásobný mistr České republiky El Niño Praha. První semifinále se hradeckým nevydařilo podle představ a podlehli Pražanům 3-4. Bohužel, já dneska druhý zápas s Tondou Gavlasem mi nevyšel, první 2 sety mi úplně utekly. Musím si prostě na něho podívat na tu hru, aby prostě jsem lépe přijímal a takticky, abych to lépe zvládnul. No, ten debil, bohužel, myslím, že tam rozhodl ten první set, kdy jsme hodně vedli, ale zápas to byl kvalitní a nikdo vlastně ani neočekával, ani já jsem nevěděl, bo s Lubem jsme nikdy nehráli, tak to je takové narychlo takové sehrání, no, ale já věřím, že prostě to otočíme, no. Druhé semifinále odehrané v Praze bylo pro hradecký tým veselější, když po výhře 4-3 srovnali stav série na 1-1. Třetí semifinále je na programu v pondělí 13. dubna od 17.30. Za nerozhodnutého stavu 2-2 by se v Hradci hrálo ještě 5. semifinále, a to v pátek 17. dubna od 18 hodin. Všechny zápasy se budou hrát v hale tenisového areálu DTJ Hradec Králové.